Tak hezké odpoledne. Dobré odpoledne. Po dlouhé odmlce v době letních prázdnin se vám zase snažíme ozvat. Z naší cesty na kafe. No. Teď jsme dlouho nebyli, chodili jsme pár minut pěšky a teď zase vyrážíme. Bavili jsme se o několika tématech, ale nemáme úplně promyšlený, spíš teda se budeme teďka dohadovat. No tak je to tak, že já mám mnoho témat. No samozřejmě. Všechny jsou ovšem takové velice, bych řekl, výbušné. A tak přemýšlím, jestli je vhodný je otevírat zrovna o prázdninách, kdy... No tak já jsem vlastně před týdnem nebo 10 dny jsem schlídla nějaký ten webinář k umělý inteligenci jako obecně, tak mě by asi zajímalo. Jasně, tak. Umělá inteligence skloňuje se teďka všude, nebo skloňovala do prázdnin, ale myslím si, že teď vlastně to přibývá. Dělají se různý portály, kde jsou programy všechny. Tak umělá inteligence navrhuju. A to je teda to je jen... hodně široký téma. A musím říct, že obsahuje mnoho výbušných podtémat. To určitě. To jako, jestli se zaměříme na školství v jakémkoliv stupni, tak vždycky se narazí na něco, ty říkáš, výbušného, problematického, kontroverzního. No tak směle do toho. Jsi ten odborník a já budu ten blb. Jo, takže... Protože mám někdy úplně takový ty jednoduché otázky, tak se vůbec zeptám, jako jo, tak to téma se skloňuje ne moc dlouho, někdy od podzimu, ale jako přece jsme se s tím setkali už dřív v různých aplikacích. Jak to je? Jo, hele, je to pravda. Já teda bych určitě řekl, že nejsem odborník, protože to, ten pojem umělá inteligence, nebo to, čemu my teď tady říkáme, těm hmatatelným jakoby výsledkům, jo, těm různým aplikacím, těm chatům a tak, tak čemu říkáme umělá inteligence, tak tomu říkáme trošku jako nesprávně umělá inteligence. Jo? To je spíš takový jako populární název pro to. Takže těm různým neuronovým sítím a tak, jako na to se já rozhodně nepovažuji být jako odborníkem, ale tak rozhodně jsem člověk, který to jako zkoumá z hlediska technického a didaktického. To si myslím, no, mě by zajímalo, já se zase k tomu vrátím, jo? Protože začalo se to, ten ChatGPT, ten prostě, to bylo, já nevím, říjen, podzim prostě, a něco, že to nahradí lidi, bude to psát práce, články a tak dále, ale já si myslím, že to je jen malinký střípek z toho, jo, je to hrozně jakoby... širokých, z těch širokých možností. Ano, no, je to takový vrchol ledovce, který my jako vidíme, protože je v takový, řekněme, uživatelsky přátelský formě. Každý z nás si třeba může vyzkoušet nějaký chat, na to nemusíte být žádný odborníci, nebo nějak počítačové jako statní uživatelé. No, ale mě by zajímalo, já si prostě myslím, že jsme se s tím setkali už dřív, akorát třeba se to tak nejmenovalo a nebylo to tak jako... Je to pravda, já... Adorovaný bych řekla. Jo, já kdybych to přirovnal k tomu IT, tak je to podobný jako cloud, jo. To taky jako, teď se říká cloud úplně všemu a tak trochu mě připadá, že se vytratil třeba ten původní význam. Takže s tou umělou inteligencí, jako s těmi prvky té umělé inteligence se setkáváme už strašně dlouho, jo. No tak jako zkus mi říct, já fakt tak učím prvostupňový, učím na prvním stupni, do mateřinek jezdím. Kde jsme se mohli, jo, setkat, kde jsme to využívali? Já tuším něco, ale ráda bych to slyšela od tebe. Já ještě než teda začnu, tak bych řekl, že já jsem si pro sebe udělal takovou pomůcku, protože jsem zjistil, že hodně lidí to tak odkejve, ale ve skutečnosti nevědí, co to je ta umělá inteligence. Jo? Tak já jsem si říkal, že vlastně je to třeba počítačová, třeba aplikace si můžeme představit, která se chová jako víceméně inteligentně, jako člověk. Já to uvádím vždycky na příkladu, když třeba máme nějakou fotku, třeba ve školce děláme s dětma fotky výrobku, jo? Mm-hmm. A dřív jsme potřebovali třeba, nevím, odstranit pozadí z ty fotky, nebo odstranit z ty fotky nějaký objekt, jo? Tak jsme museli buď umět s nějakým třeba nástrojem a museli jsme s ním umět inteligentně pracovat,
A nebo jsme to museli... znamená, že jsme třeba vzali nějakou tu tuštičku a jakoby rozmazávali. Třeba klonovací razítko. Klonovací razítko a musíš barvili. Ale vědět, jak to funguje, co to je klonovací razítko. A... Jasně, ale tak. Bylo to tak, že jsem to vlastně dělala já. Tak. Jo, a k tomu jsem potřebovala, buď to bylo v nějaké aplikaci nebo nějaký nástroj. Fotku jsem někam nahrála. Nebo jsi měla člověka, kterýmu si řekla, prosím tě, ty tomu rozumíš, já bych to tady udělej, potřeba. Jasně. A on prostě v tom profik, tak to udělá. Udělal to rychlejc, já za 2 dny, on za 2 hodiny. Tak. Jo, třeba. Jo. A on musel mít ty znalosti a ty dovednosti. A to přirovnávám ještě k situaci, kdy jdu do železářství. Hodně lidí, když jde do železářství si něco kupovat. No, teď tam zrovna jedem. Tak třeba si tam přinesou nějaký speciální šroubek a nevědí, a neumějí to pojmenovat. Jo. Přinesou ten šroubek k tomu pultu a řeknou, já chci 3 tyhle ty věci. No. Jo? A ten prodavač, ten tomu rozumí a řekne, aha, jasně, tak to já nevím, 6hranná hlava a tak dále. A s tou umělou inteligencí je to stejný teďka. Takže my už nemáme potřebu teď, my prostě máme fotku a ukážeme prstem, třeba na mobilu, na ten objekt, který chceme vymazat. A já řeknu, já chci tohle vymazat z ty fotky. A ta aplikace, protože právě... Jsme jí to naučili. Umí to a chová se víceméně jako inteligentně, tak právě pomocí nějakých analýz. No ale já jsem na tom, ty to, používáš, tak. Že se chová inteligentně, ale já jsem na tom webináři, tak to tam, ta lektorka, musím říct, že to bylo takový jako příjemný, ale několikrát jako zdůrazňovala, že ta umělá inteligence, byť se jí říká inteligence, tak jako nedokáže úplně myslet jako člověk. Že... Ona nemyslí vůbec. No právě. Ono nám se to jenom tak zdá. Takže a tak ty, trošku když... ta inteligence mě připadá, že to je trošku zavádějící. Ano. O tom mluvím. No. A právě vrátím se k tomu příkladu, kdy prostě teda retušujeme tu fotografii a ukážeme prstem na tenhle ten objekt, že chceme, aby na ty fotce nebyl, a on najednou zmizí a my si řekneme, tak to je zázrak, to je paráda, to je vlastně jako inteligence. No, ale někdy se ale oni jsou zatím jenom úplně obyčejný nějaký algoritmy a jsou zatím... Něco, co se naučila ta aplikace. Tak, a jsou zatím jakoby data, je to naučený na hrozně moc jako vzorcích. Jo. Taková první věc, s kterou se setkáváme všichni, aniž bychom to věděli a už několik let, tak je umělá inteligence v mobilu. Protože, jo, že to rozezná. Myslím teďka, když děláš fotky. Jo? Jo. Teď, když se bavíš s někým, že třeba já jsem si koupil nový mobil, ten dělá hezký fotky. Dobře, to je taková... ale jako to, že třeba mám to Face ID, tak to je taky, taky, že se naučil ten mobil rozeznávat jen moji tvář. Jo. Jo, tak to je vlastně ukázka, že já jsem ho to naučila a on to používá. No, anebo třeba už, když třeba máš ty nový mobily, kdy máš nějaký ten videohovor a on takhle hejbeš hlavou a on, a tě, on sleduje. Tě sleduje. Jo. No. Ale myslel jsem i takový ty jako věci, že on pozná, že na té fotce je třeba, já nevím, že fotíš třeba jídlo, tak nastaví expozici sám podle toho. Jo. A ty zase, ty nejseš vůbec pokročilý uživatel, ty jenom zmačkneš tlačítko, udělat fotku. A už, to foťák, tam je, už to tam je jako... On to umí poznat, on říká, aha, tak on fotí teďka portrét, tak tam rozmažeme pozadí. A to, že fotí portrét, on pozná, takže že tam prostřed je nějaký obličej, on pozná obličej, a že zatím je nějaká plocha. Jako... Nebo ho vyberu a je tam ten čtvereček a jako... Jo, a tohle hodně lidí mám takovou zkušenost. A to je x let už, nebo přesně. X, několik a moje zkušenost je, že ty lidi to nechtějí slyšet tohle často. Jo, říkám prostě, my se tady budeme bavit o nějaký umělé inteligenci. V podstatě mě připadá, že se to zjednodušilo na to, že teď jako by mluvím s tou umělou inteligencí, jo. To bylo to prvotní, takový rozbuškový, jako že teda dialog. Já dám otázku a ona mi dokáže nějakým způsobem odpovědět. A to jako považuji, jo, jako... A když to přišlo poprvé, jako mezi obyčejní uživatelé, kdy každý mohl prostě na tom ChatGPT třeba zadat dotaz a ona mu to odpověděla, a odpověděla to jako člověk, tak samozřejmě tam je ten prvotní wow efekt a nás to fascinuje. Jasně, a říkáme no. Si, teda, jo. No já si ale vzpomínám, že jsem někdy na podzim volala do... Inoji a tam teda byl taky nějaký ten chatbot a jako když jsem mu zadala, ptal se, co chci a když jsem mu to řekla, tak mlčel a nebo nedokázal odpovědět, protože ten požadavek byl fakt specifický. Tak jsem si tak docho říkala, hochu, tak jsem ti zavařila. Tak jsem z toho měla trošku radost. Ale bylo to vyloženě to, že to byl
specifický požadavek, že to nebylo to běžný, jo, snížení, zvýšení zálohy a podobně. Hmm. No a zase já ti můžu na tohle kontrolovat, že já jsem někdy, já nevím, v únoru jsem řešil, možná v březnu taky, tak jsem řešil reklamaci tak jako špatně zaplaceného zboží v Alze, jo. No. A já jsem tam volal na tu infolinku a ona mi to hnedka jako to přivítalo, řeklo, co chcete řešit, a já jsem řekl nezaplacenou jako objednávku, on aha, děkuji, a v podstatě jsem to celý vyřešil s tím robotem. Jo. No jasně, no jako jo, to ale byl běžný požadavek. No jasně. Já bych říkal normálně. Jo. A já jsem měla specifický, no, takže jako narazilo se na, právě se narazilo na to, že tohle to nemá naučený, na tohle nedokáže reagovat. Tak, no. No a takže to je možná takový, že my tak trošku tlacháme o tom teďka, ale asi já chápu, kam to směřuje, nebo často dostávám otázku, jestli teda, přestože se to chová tak, jak to odpovídá velice jako přirozeně a důvěryhodně, tak jestli se tomu dá věřit a jestli vlastně ta umělá inteligence, když se teda bavíme o nějakém tom chatu, jestli vlastně chápe, co po ní chci, a jestli chápe to, co jako jí říkám, jestli to fakt jako je inteligentní takhle moc. No já se jako teda myslím, když vlastně se vezme to, že ona se učí z toho, co je na internetu, no, tak to předpovídal, nebo to jsme se o tom bavili doma, to už je docela dlouho, že jo, ale že vlastně bude hloupnout. No, to si myslím, že už teďka hloupne. Už hloupne. Dokonce na to jsou už, myslím, že na MIT nebo někde tak dělali už nějaké studie teďka, kde porovnávají vlastně jako relevanci těch odpovědí po třeba 2-3 měsících, jo. A zjišťují, že to hloupne. No, protože to je, že jo, těch informací je tam velké množství a ne všechny jsou jako relevantní. A ona to, se z toho učí, ona si bere z toho všechno. No a ono to vlastně nefunguje tak, že by to nějak jako vědělo, na co se ptáme, ale bere to nějaký jako statisticky nejčetnější odpovědi, které se toho tématu jako týkají. Takže ono je to velice dobrý v takových těch dotazech typu, kde se nemusí moc jako přemýšlet, ale vlastně to dělá takovou rešerši za tebe, jo? Já jsem třeba to jsem zkoušela a úplně to nedopadlo, rešerši udělat jako. Ne, ale já jsem třeba teďka měl na mysli takový dotaz, který jsem tam dal jenom tam z legrace. Jsme seděli nedávno v restauraci a vedle nás byl takovej maminka s klukem a on se ten kluk zeptal, mami, a ty si dáváš do toho kafe ten hnědej cukr nebo ten bílej cukr? A který je zdravější? A ona mu to docela hezky jako řekla. A já jsem si říkal, tak zkusíme ten samý dotaz dát umělé inteligenci. Mm-hmm. No a ona velice dobře jako řekla, jako, že vlastně ty cukry jsou jako porovnatelný, které je z čeho. To je docela z didaktického hlediska, to je dobrý, že ona ti hodně vysvětluje. Ty se jí zeptáš úplně na nějakou triviální věc. Ona řekne tam, i jak to je, ale i proč to tak je. Jo? A pak to porovnalo a tak dál. No ale pak se jí zeptáš, já nevím, dáš jí třeba sadu 10 čísel a řekneš, který z těch čísel jsou prvočísla. Jo? A ono už ona to... Už neví. Ona se třeba trefí jo, v půlce případů. Jo? No, já se vrátím k tomu začátku, jo. Takže který aplikace třeba by byly teda vlastně na základě té umělé inteligence, který třeba ty používáš? No právě, tak určitě každému učiteli vždycky jsem doporučoval, ať si do mobilu nainstaluje aplikaci Snapseed. Mm-hmm. To je takový ten zelený lísteček? To je takový ten zelený lísteček, který, to je vlastně aplikace od Google, která už před mnoha lety, když ji Google vypustil, tak vlastně oni mluvili jako, že to je aplikace, která obsahuje prvky umělé inteligence.
A je to přesně tak, že... Jo, to je takový to, asi nejvíc se na tom líbí mým studentům, když jim to ukazuju, že se vlastně kejvá hlavičkou, nebo... Ano, jo, ano, ano, a zase jsme u toho, jo? Ty tam dáš prostě fotku člověka a teďka řekneš, já chci, aby se usmál. Jo. A ono už to umí zanalizovat a řekne fajn. Tak... No prostě se usměje, jo? Že jo? Ne, teda, že by vodu chakuchu a otevře pusu, ale jako... Tak, jo, takže to je určitě Snapseed. Potom... Z takového podobného ranku je aplikace Photoscanner, která zase je taky od Google a využívá vlastně nějakou analýzu fotografií. Ona to je určený k focení lesklých předloh. Původně to bylo... Jo, tak aby se to neodráželo. Ano, původně to bylo určené k digitalizaci nějakých polaroidů snímků, ale já to používám třeba v knihovně, když jsou třeba knížky zabalené v celofánu. A takže třeba s tím jde fotit, já nevím... Zalaminovaná folie třeba, jo. A co, když se fotí přes sklo? A nebo i když se třeba fotí přes sklo. Takže ono to vlastně ten odraz jako eliminuje. Jo, třeba v muzeu, když jsou nějaké ty tam cedulky nebo tak. Já teď myslím teda jako přízemně třeba tady z okna nebo auta nebo tohleto. Ale to by asi taky šlo, ale není to tak úplně, protože ono je to opravdu určený k digitalizaci předloh. Jo, takže ono to, by to chtělo vyzkoušet. Ano, ono to počítá dopředu s tím, že máš nějakou obdélníkovou předlohu. Já to vždycky ukazuju typicky na třeba nějaký obalce lesklýho časopisu, nebo něčem takovým. A něco z jiného ranku než fotky? Tak samozřejmě moje oblíbené aplikace souvisí s tím, jak mi ulehčí práci, to znamená třeba rád používám aplikaci Descript, která tam nahráš video. Mm-hmm. Jako třeba my teď tady nahráváme video, které je, přestože máme ty směrové mikrofony, tak je prostě v hlučném prostředí. No, tak jedem autem, který tak. Není odhlučněný tak. Úplně. A ten Descript umí spoustu věcí a jedna z nich je, že umí právě vyčistit ten zvuk, že to inteligentně jako zanalyzuje ten hlas a vytáhne to jenom ten hlas. Jo, to je první. Nebo to umí přepsat na text. Jo, na takže text, to umí udělat třeba automaticky titulky. Jo. No a takže třeba když my používáme, když máme rozhovory, tak i vlastně to přepis. Pro přepis rozhovorů nemusíme najímat soudní přepisovatelky, ano. Ale dokáže to přepsat. A velice přesně to dělá. Mm-hmm. A jako včetně jako interpunkce a tak dále. Transkripce. A ale jako to není celý ještě. Ono, když už to přepíše, tak ty pak ten text můžeš editovat. Takže ty třeba vymažeš nějaký slovo a ono to sestříhá to video. Podle toho. Jo? Jo, jako zpětně upraví, jo. No, takže ty tam třeba řekneš nějakou větu, kterou tam pak mít nechceš, tak jenom v tom přepisu tu větu vymažeš a ono to sestříhá a vystříhne to tu větu. Takže vlastně zase další věc, jo. Úplnému lajkovi, který vůbec nikdy nedělal s nějakou střižnou, to umožní stříhat vlastně video podobně, jako když píšeš text ve Wordu a upravuješ ho. To je super, no. Jako třeba pro učitele. Pro učitele to je bezvadná věc. A je to ale dobrý i třeba pro ty děti, když si třeba chtějí udělat přepis nějakého, já nevím, videa, jo, nebo nějakého záznamu, tak vlastně si to dají tam načtou. Tak to je jedna věc, na který by se dala trénovat jejich digitální kompetence, jo. Jo, třeba. A to už... jsou prázdniny, takže my už bych řekla, moc brousíme takové ty odborné věci. A dalo by se taky soutěžit, dát to jako diktát. No. Ale soutěže ne. No. No to si já vím, no, tak to jsem myslela jako špičku. Přesně tak. Jo, ale já si myslím, že to není poslední rozhovor o umělý. Určitě ne. Protože mě by zajímalo, jak třeba pro jednotlivý stupně. Mě teda konkrétně pro mateřinky a pak pro první stupeň, co třeba by se dalo využít a jak s tím pracovat. Ale to bych řekla, že necháme. Je konec července, máme před sebou ještě několik týdnů prázdnin, takže bychom to nechali na další cestu na kafe. Určitě, protože, jak říkáš, to ani nemůže být poslední rozhovor o umělé inteligenci, protože ta umělá inteligence prostě proniká úplně jako do všeho. No já bych řekla, že jako když oni někdo možná poprvé slyšel, tak se začal bát, že přijde o práci, že učitelé teda místo ní budou učit nějaký jako roboti,
lidský a bude to super, ale pokud jako trošku do toho proniknete, tak si myslím, že aspoň naše generace se o to nemusí bát. A jak říkám, no, tam děje se tam to, co já třeba pozoruju s tím cloudem. Jo? Jako, já dám takový příklad. Jedeme v autě, takže hodně lidí používá navigaci v autě. Jo? A dneska většina lidí už si nekupuje navigaci jako samostatný přístroj, ale mají nějakou aplikaci v mobilu. Jo? Jo? No a já si myslím, že je velice blízko doba, možná, že už se to dokonce děje, kdy ty výrobci čistě marketingově to budou označovat, že to má prvky umělé inteligence. Jo? Protože ono vlastně má. Jo? Jo, tak jako... Ono ti to analyzuje provoz, podle toho ti to doporučí nějakou trasu, že jo? Vypočítá to nějakou trasu. Jo, třeba, když člověk jede a teďka prostě tam je objížďka, tak on to přepočítá, že jo? A chytne se, takže... Jo, no tak... tak to je takový prázdninový. No, to je určitě prázdninový a já bych každému doporučil jednu věc, a teď to myslím úplně jako vážně, a myslím si, že to k těm prázdninám patří. I ten chat GPT dneska funguje velice dobře na mobilu. I ostatní chaty fungují dobře na mobilu. Dokonce Microsoft teď už pracuje na tom, aby, a už to je částečně funkční, aby ten Bing fungoval i na ostatních prohlížečích. Takže už nemusíte mít jenom jako Edge. A takže si klidně někde u vody nebo prostě jo, když bude pršet. Na lehátku, jo. Může každý zkusit s tou umělou inteligencí pokecat. A on je to strašně poučný. Jo, strašně. Jo, to určitě. A může to být i zábava. A já jsem si vzpomněl na své začátky v Březoví. No. Protože když jsem začínal, to už jsem říkal mockrát i tobě, tak jsem měl trošičku problém, že jak jsem byl zvyklý jako zadávat úkoly klasicky v prezenční výuce, tak přeci jenom, když něco někomu není jasné, tak se zeptá, že jo. A najednou se to zadávalo online. A najednou jsem to zadával online, jako textově. A vůbec mi nedošlo, že ty zadání, které já jsem kolikrát považoval za naprosto jednoznačný, ty děti můžou pochopit úplně jinak. Jo. A tak jsem se musel jako naučit takovou jako takovou autokorekci, že jsem si vždycky jako říkal, tak jsem se to jako přečet a říkal jsem si, no tak jak by tohle to asi to dítě mohlo pochopit, nebo jestli opravdu to je jako jednoznačný a tak. A už jsem se to naučil. A zrovna tak se to učím s tou umělou inteligencí, protože ona přeci jenom, když... Myslíš, že vytváříš ty prompty, jo? No, což teda mimochodem je teď jako velice žádaná jako dovednost. No. Chtěl jsem původně říct profese, jo? Protože už jsou prostě takový inzeráty, no. Že... Ale jako dovednost je to velice žádaný. A chtěl jsem říct, že ta umělá inteligence, když jí dáte jeden prostě dva... chceš říct, že se musíme umět učit se ptát. Chtěl jsem říct, že ona, když po těch prvních dvou dotazech vám opadne to nadšení a začnete opravdu analyzovat, co vám říká, jak vám to říká, tak zjistíte, že ona má takovej docela specifický projev ve skutečnosti. A o tom bych mohl dlouze vyprávět, když mi... Ale za chvilku jsme v cíli, jo, tak... Ale nechci se a nechcem nikoho... otrávit posluchače, nechci jo. Nechci se nikoho ani dotknout, ale zkrátka mockrát mi přišlo něco, co evidentně zpracovávala umělá inteligence. Ano. A někdo to prezentoval jakože... Že to je jeho. A tím, kdyby jsme chtěli a nebyly ty prázdniny, tak bychom se klidně mohli dotknout těch obav o to plagiátorství a tohle to moje jakoby v uvozovkách oblíbené no, téma. No to bych dneska opustil. Ale to bych se tomu nevěnoval. To nám spíš třeba napište vy. Já bych řekla, že dokončíš tu Březovou, tu myšlenku. No a tak jako jsem se naučil, jako takovou novou dovednost. Zadávat ty úkoly. Tak zrovna tak se učím zadávat ty prompty, protože ono vás to vážně překvapí. Vzpomínám si na takový příklad Jitky Rambouskový, jak zadala umělý inteligenci, vygeneruj mě seznam třeba 10 stránek s tématem matematiky. Jo. No ale, a ono jí to vygenerovalo seznam naprosto 10 nesmyslných, nefunkčních stránek. A jasně, pak jsme to rozebírali a ona říká, no a vlastně ono tam, nebo někdo jí to tam psal, ono možná, že je problém v tom, že požadavek nebylo, aby ty stránky byly funkční. Jo? Jo, takže
Takže zkuste si s tím hrát. Nebojte se toho, je to docela zábava. Já jsem taky zkoušela na nějaký nezávazný téma, ptala jsem se i na sebe a fakt je to docela, jako přestanete se toho bát. Přesně tak, a hlavně vás u toho napadnou, a to není jenom můj případ, to říkají jako i jiní učitelé, hlavně vás u toho začnou napadat věci, jak to využít. Mně se třeba strašně líbila jedna paní ředitelka, která byla na mém školení o umělé inteligenci, a ona je matematik, jo, a říkala, no víte, já mám hroznej, vždycky takovou trému, já mám problém něco jako hezkýho napsat. A já bych strašně chtěla napsat, já nevím, deváťákům nějaký jako projev na konec roku. A takhle mě ta umělá inteligence pomůže s tím třeba navrhnout tu osnovu nebo nějaký obraty. Ztratila to, tu obavu z toho. Jo. A přišlo mi to strašně fajn. A ještě si šťouchnu jako jo, trošku. A říkala, víte, já ale jdu za 2 roky do důchodu. A mně se to ale strašně líbí, mě to fakt dneska nadchlo. Jak mi to pomůže s těma projevama, ale nejsem si tak úplně jistá, že ty mi mladý kolegu a budou stejně nadšený. Dobře. Tak budou. Budou, určitě. Dopadne to dobře. Jo, takže my se s vámi loučíme, blížíme se k cíli, užívejte prázdnin, užívejte volna. A napište nám, o čem byste třeba chtěli, aby... Co by vás zajímalo? Aby jsme o tom mluvili. A my slíbíme, že o tom budeme mluvit my a ne nějaký naši tady avataři, že? Jasně, jo. Tak jo, hezký den. Hezký den.